Hezký večer, přátelé, vítám vás u breaku novinky, break číslo 391, 2223 SP Authentic, produkt, který má den vydání dnes, takže opět, jak už dá se říct, bývá zvykem, otvíráme hned, jak to jde. Zdeňčku, čau, ahoj, jo, Mira NCZ, asi vím, který Míra, Minnesota Seattle, říkám to dobře, Míra, čau, ahoj. Libore, čau, předsedo. Takže KCG před námi, rovnou si ukážeme jeho číslo, 12.09, zapečetěný, zdravý, pořádku a taky už pěkně těžký. Produkt, kde se asi všichni těšíme. Taková klasika, budeme chytat Future Watch, takže první nováčkovské podpisy. Něco jsem koukal na hokej karty, kde mimochodem teď běží takový nový formát breaku, řekněme v České republice, a to, že je prodej rozdělen částečně na player break, částečně na týmy. To takové zajímavé, líbí se mi to. Takže já jsem to mezi tím říznul a klasicky vytáhneme boxy pod kameru na stranu. A přemýšlím, jak to vysypu, abych to rád otevřel v tom pořadí, jak to půjde ven. Tak mi držte palce, ať se mi to povede. To sype. No, sype, ale jo. Tak jsou tady pešáci, tak case prázdný. Tak, teď to ještě otočit a dát stranou. První hromádka. Druhá. No a to není moc vidět. Tak já to dám nahoru. No je to hromada boxů. Celkem teda 16 ve stejné konfiguraci, jako to bylo loni. To znamená 10 balíčků po 9 kartách. A co mám už nějaké informace, tak na podpisy je to údajně zajímavé. Častokrát jsou 3 podpisy v boxu a peče bychom snad měli mít 2. Tam teda nevím, jestli je to pravidlo, ale zlobit se nebudeme za žádný peč. Tak a jdeme na komentáře, těch tu je. Lajere, čau, ahoj, Pavlíku, čau. Honis, zdravím tě. Jo, na míru jsme teda přišli, už to škubej. Laci, čau, ahoj. Nechtěl jsem se zúčastnit, ale urval si mě. Teď jsem pro to nic neudělal. Miras. No, třídění bude úplně super, no. Takže jdeme na to. 22, 23, SP Authentic, číslo boxu 9662 a všem tradičně a samozřejmě hodně štěstí. Tak jdeme na to. Jení bude bomba, no? Ale slíbil jsem, že zítra odešlu karty na Absolut. Takže to prostě během dopoledne musíme mít. Jiná možnost není. Tak, jdeme na to. První řadovka, John Gibson. Řadovky super za mě. Řekl bych, že je to jako velká změna oproti předchozím ročníkům. Vypadá to fajn. Že si to přehodíme. První box, tak nějak kouknem, počteme si. Zajder, McKinnon, Lundell, Gibson, Kačak, Barkov. Tady Mekáč na True Leaders. Takže Miras, první karta pro tebe. Máme dobrý večer, čau, ahoj. A podpis, hned ho. Ale je to LA, Artur Kaliev. Curated
Signatures. A Laci, gratulace. Já už jsem se začal radovat, že tam bude Brent Clark. A tady ještě na Pageantry Andrej Kuzmenko. Tak Clark to není, ale máš podpis. A tady je to teda v limitu a ten je 41/199. To nějak, ať takhle je to vidět. Boom! To musíš být to poměrně vykolejený. Podpis pro tebe hned z prvního balíčku. Dál. Jak přibyly tady paralelky. A to u Base Future Watch budou modré, zelené. Marner, Matthews, Cousins, Hughes, Dreisaitl, Kirby Deck, tady Limited Red, Mitch Marner. Red, ale připadá mi spíše taková růžová, ale jako vypadá to dobře. Tady SP Top Rookies, Nathan Smith pro Arizonu, na Pageantry Artemi Panarin. Nějaký Islanders? Jo, ty vlastně si se samolepek trefil. No, jsme po dvou balíčcích a zatím Islanders nic. Tak, Robertson, Larkin, Eichel, Panarin, Drysdale, Josi, SP Top Rookies, Nikita Alexandrov, karta pro Blues. Tady máme Spectrum FX, Erik Karlsson, jak co se týče Spectrum FX, a ještě Matty Beniers, Pageantry Rookie, mají samozřejmě Bounty Code a tak nějak přemýšlíme s Lacim, jak to udělat, aby jsme to sezbírali. Jo, Kubo, start dobrý. Uvidíme, jak to půjde dál, no. Aspoň ten Alexandrov na té Future Watch Auto. Tady teda teď vidím, že je růžek dole chycený. No, a abych dokončil myšlenku, nevím, jak to udělat, ale možná by se teoreticky dalo, že bychom si to zkusili každý sám a případně po tomu duplikátu to nějak prolnuli, pomohli si navzájem. Ale mohli bychom to zkusit se sbírat, no. A každý, čí karta se tam regne, tak ten by potom samozřejmě dostal tu goldku. Anton Lundell, redka pro Floridu. Tady Collaborations, jeden z nových insertů, Jack Eichel, Mark Stone, karta pro Vegas. Sign of the Times pro Montreal, Chris Weidman. Tak Montreal vzal Miško a gratulace. A jsem zvědav, jestli nám napadají nějaké Sign of the Times rookies. Ty jsou tam v zajímavých poměrech. Tam average 864 balíčků a třeba takový ač, nebo taková ačková skupina, kde je například Beniers, tak ty jsou jedna ku 11899 balíčkům. Tam bych měl radost, kdyby se nějaká taková karta podařila. Columbus by bodnul, no všechno by bodlo, uvidíme, jak nám to půjde, no. Večníkov, Hertl, Merzlikins, Saad, Stemmy, Ekblad, Future Watch, Red, Braden Tracy, pro Anaheim, SP Top Rookies, Marco Rossi a Autografit, Future Watch. A hehe, tak to byla rychlovka. To je bomba. Tak, Pájo, ty to můžeš vypnout dál. Ty máš to splněno. Super. Tak tohle to vyšlo moc krásně. Gratuluji. Super. Na Columbus má teď záluzk strašná půra lidí. A já to samozřejmě chápu. Je to vlastně něco podobného, jako bylo se Slavkovským u Slováků. A je to za mě strašně fajn, no. V pořádku. Chceme mít Čecha ve sbírce, že jo. Stejně tak, jako oni
Slováka ve sbírce. A každopádně boxík o třech podpisech. Hned ten první. Tak tady bude Pageantry, vypadá to, že je red. Což je taky změna. Klasické Pageantry jsou 1:2 a redky 1:10. Pavelsky, Schmoltz, Quick, Strom. Tady Mikáč na redce. True Leaders, Stemmy a Pageantry red. Andrej Svečnikov pro Carolinu. Tak každý, jo, chodí hodně. Počkat, měl ho vlastně, Michal ho měl v boxíku, co si koupil. Předpokládám teda, že ti to taky poslal. A jo, za mě jako fajn, jestli si ho tady budeme dostatečně tahat v Čechách, tak pro nás vlastně jenom dobře. Tak tady bude něco zeleného. Ellers, Campbell, Ovečkin, Laine, Vaniček, Suzuki, Pavel Regenda, Future Watch, Red Limited, SP Top Rookies, Juraj Slavkovský a Future Watch Green, takže 199. A je to pro Pittsburgh, Filip Hallander, 193/199. Tohle je fajn, tohle to cením, že přidali. Já teda mám rád duhy, paralelky a tohle to, takže ti, co tam máte Supermana, tak vám závidím, že toho budete mít dost to skládat. A Alexandrov by tam taky měl být, takže nepřijdu úplně zkrátka. Tady Dylan Holloway na redce. Collaborations Brady Tkačak a Tim Štycle. A Mitch Marner na Pageantry. Zbytek řadovky Stone, Markström a Horvát. Tak, 40 sledujících. No se tu pěkně sešli dneska. Kane, Fiala, Hinz, Ticle, Cukarelo, Verensky, Moritz Zajder, Redka, True Leaders, Kyle Okposou, pro Buffalo a Pageantry, Pavol Regenda. Jinak máme tam ještě vypsaný random. Přemýšlím, co s tím, no. Říkám si, že bychom mohli to spíše po čtyřech boxech odbrejkovat team buy, nebo záleží, jak to vyjde. Dá to prostě nějakou levnější cestou. Ale za mě jako tenhle produkt by stálo za to pootvírat. Eberle, Šestěrkin, Atkinson, McCann, Patterson, Raymond, tady Nikita Alexandrov, Future Watch Red, Matěj Blimel, SP Top Rookies a Jake Ettinger na Pageantry. Co mě trošičku zklamalo tady, tak vlastně celkově je 6 nepodepsaných Future Watch a z toho 3 jsou Češi. Vlastně Galvas, Blimel a kde je ten třetí? 3756, číslo boxu. Já nevybavím si to. To tu dlouho nebylo. Dobře, lojer. Já myslím, že by se ti taková změna úplně jako nelíbila z Prahy do Frýdku místku. Raška, ano, ano, děkuju, Laci. Tak jdeme, box číslo 2. Marner, Matthews, Cousins, Barkov, Hughes, Dreisaitl, David Jiříček, do duhy. Tady Jordan Harris, SP Top Rookies, Pageantry, Kel Makar, tak Miras, první střípek do sbírky. Gratuluji. Heiskanen, Rimsdijk, Deck, Vasilevský, Barzel, Andrej Svečnikov, SP Top Rookies, Owen Power, jo, tady máme 4 lepší karty. Další je Pageantry, Red, Nathan Smith a poslední Future Watch, Spectrum FX, Braden Schneider. Tak, opět Bounty Code. No hurá, jo, splněno.
Jo, Pavel vytáhl Tate Future Watch, ale Goldka, 99. A jako pecka karta, Taves, Bunting, Herman, Carlson, Keller, Crosby na červené, Zach Hayes. Další je True Leaders, Patrice Bergeron a Gold je Rube Hintz 69/99. Gratulace Dallasu, Matějovi. Zatím jako mi to baví, no. Jsem tam červená navíc, jsem tam zelená navíc. Ty podpisy v prvním boxu. Switch, Hertl, Merzlikins, Wilson, Saad, Temi a Matty Benier z Future Watch Limited Red. Dále je tady True Leaders, Jacob Truba, Laci, tvůj oblíbenec. A Pageantry je pro Rangers, Henrik Lundqvist. Zajder, McKinnon, Lundell, Ekblad, Gibson, Kachuk, Blake Coleman na červené. Tady pro LA Andrzej Kopitar a Adrian Kempe na Collaborations. Pageantry, Alex Ovečkin. Takže karta pro Toma. Jsme si dneska psali, že prý ho mám vytáhnout na podpisu. Psal jsem si s Honisem a psal jsem si s Lacim, takže úkoly jsou jasné. Já jsem říkal, že ty Brodora, že toho jsem ještě na podpisu nevytáhnul. To samé platí o Ovečkinovi. No a Brent Clark, Future Watch Auto pro Laciho. Takže to byly úkoly, které jsem dnes dostal. True Leaders, Ovečkin. A tu bude Yuri Authentics. Takže první podpis tohoto boxu. Arber Štěkaj pro Montreal. 13. Boston, Charlie Coyle. Tak Boston má Luky a gratuluji. To je samozřejmě karta poměru. Laci nám to možná řekne. Jsem ho prosil, jestli by byl připraven a pomohl. 1:119. Takže co, s trochou štěstí dvě na case, 160 balíčků máme, uvidíme, jestli se na nás usměje. Hele, Makaroš, nařadovte. Fox, Jervis, Makar, Tavares, Malkin, Demko, Elvis Merzlikins na červené, SP Tobrukis, Juso Parsinen pro Nashville a Pageantry, Nikolaj Ehlers. Winnipeg Jets. Flower, Thompson, Landeskog, Kopitar, Connor, Teravainen, Jacob Perrault, SP Top Rookies Blue, Jonathan Huberdo, Spectrum FX, Bounty Codem a Blake Coleman na Pageantry. Tak, dva balíčky do konce. To mě ještě zaujalo, tak třeba True Leaders Green 1:120 balíčkům, takže ta karta jako taky nebude lítat úplně často. Tak, Zegras, Debrinket, Genot, Marchand, Price, Hughes, Tomáš Hertl na Redce. SP Tobrukis, Piotr Kočetkov a jo, Sign of the Times. Rukis není, to jo. To je blbý vtip, co? Chris Weinmana máme duplikát. Nejlepší jméno? No tak Future Watcher, Boldy, Beniers, Wright, Slavkovský. To ještě na koho jsem zapomněl. Samozřejmě podpisy Conora, Austina Matthewse. Tohle je jako, to je strašná kravina.
Má tady teda ještě Future Watch Auto, doufám, v posledním balíčku. Jo, by měla být ona. Kairu, McDavid, Grubauer, Letang, Mayer, Mercer, Jack McBain, Future Watch Red, Matty Beniers, SP Top Rookies, Autografit, Future Watch, je pro Filku, Noah Cates, 745/999, Filku má Laštík, takže gratulka. Podpis bych řekl dobrý, jako je v tom trochu snahy, je takový větší. A jo. No, tak opět jsme měli tři podpisy, škoda, že teda duplikát, no. Jdeme na třetí box, 4 trojky. Tady bude nabito. No, už asi teda přestanu číst ty řadovky. Po 20 minutách jsme udělali 2 boxy, tak ať nejsme do 1 do rána. Miras říkal, že už je na cestě pomoc řídit řadovky. No a neměli bychom mít Redemption, to je ještě taková omívaná věc tomuto ročníku, což je za mě úplně pecka. Tady Ole Lixell, Future Watch Red, SP Top Rookies, Jonathan Berggren a Pageantry Andrej Svečnikov. Jack Campbell na Redce. Máme opět 4 karty. True Leaders, Artemi Panarin, Pageantry Red, Cam Atkinson, můj milovaný, nejoblíbenější, a Future Watch Blue, Matias Maseli, 161/399. Tak, Lojere, gratulka. Jedna modrá pro tebe. Jen 328 km. No, při rychlosti 3 km za hodinu. To máme nějaký 984 minut. To je hodně hodin. Tak jako 17, no. A tak to mi asi ještě stihneš. Nebo já se půjdu vyspinkat a ty potom ráno akorát dojdeš. Markus Björk, SP Top Rookies a tu Raty a Future Watch Blue 16/399. Lukas Reichel. Pomoc Lukáš nebude. Gratulace Marťasovi. No, můžeme vyhlížet ty peče. A ty se těším, jestli se podaří. Tady William Bitten. Redka pro Blues, Matias Maseli, SP Top Rookies a Bobby Hull, Pageantry. Jack Eichel, Redka, Nikolaj Ehlers, SP Top Rookies Blue, Kaden Korczak, Pageantry, Nathan Smith. Arizona celkem jde, po malých drobkách, kartička za kartičkou. Future Watch Auto. Nejdříve ale Redka, Filip Hallander, pro Pens, Elmer Cederblém a SP Top Rookies. Cena Future Watch 29, Toronto, Pontus Holmberg, 805/999, Toronto vzal koncovce Zdeněk a gratuluji.
Další balíček. SP Tobrukis, Jacob Perold. Dobře, tak jo, to by šlo. Patrick Kane, Pagentry. Jo, ať je to ruky, pojďme. Karta Black, Sign of the Times. Ruky nebude. 91, Winnipeg Jets, Cole Perfetti. 49. Lomeno 49. Tak Kubíku, gratulka. A je krasavec, no. Na kameře ten růžek tak jako dost svítí, ale já to jako moc nevidím takhle, no. Na té kameře to vypadá mnohem hůř, než jak tu kartu držím fyzicky v ruce. Tak goal, perfety. Kuba mi dneska psal, že by nakonec chtěl ty Blues, jestli mu je nechám, tak jsem říkal, že samozřejmě. A on mi říká, já si k tomu vezmu ještě Winnipeg. Tak dobré rozhodnutí a gratuluji. Já se to zapnu, tak hned gratulka. Jo. No jo, já to mám rád. Ono to zní tak mile. Vypni zvuk. To je asi nejlepší, co ti můžu poradit. Jo, jo. Noha dobrý. Noha dobrý. Ženot, Kairu a tak dál. Říkal, že to nebudu číst. Robertson, Red. Kyle Okposou, True Leaders a Pagentry, Nick Suzuki. Tak ty základní varianty těchto True Leaders, Pagentry a podobně, počítám, že zase těchto karet budou miliony. Tak. True Leaders Blue, Jonathan Huberdeau. Takže 1:24. Jack Hughes, Spectrum FX. Pagentry, Tristan Jarry. Tak a poslední balíček. Zvědav, jestli zase bude třetí podpis. Ups. Tak jako typoval, že máme 1-1. Těžko říct, že? Ještě jsem samozřejmě nic takového neviděl. Alex Ovečkin. Kaden Korčak, ale... A takhle, Holofoils. Kejzit, 1:160 balíčkům. Erik Karlsson, ty ale to je matoucí, takhle černou stranu udělat. A gratulka, San Jose. Petr, tradičně. A trošku planý poplach. No, to bych rád, Vlastíku. Moc rád. Ale ten roh... Tyjo, ten roh není vůbec tak jako strašný. Říkám, na té kameře to vypadá otřesně. Ale když jsem tu kartu držel v ruce, tak... Takhle, když se na ní dívám úplně napřímo, tak tam nevidím nic, no. Jenom tady. Jako je to fakt úplně mikroskopická chyba a je dost zajímavé, že teda ta kamera, která většinou je horší než oko, tak to snímá takhle, no. 63-77. Ale za mě jako, nevím, 99% karta, no. A navíc je černá, no, tak to tak bohužel bývá, dá se říct, že je to tradiční věc u karet Black.
A jdeme na box číslo 4. Vlastně tam je jako super box, no. Dva podpisy, holofoils. Takhle by to šlo. Horvat, Kane, Fiala, Aho, Titzle, Jack Eichel na červené, Sidney Crosby, True Leaders pro Pens, zase máme 4 karty, Bobby Hull, Pageantry Red, modrá Future Watch, Jeff Mellott, 291/399. Gratulace Winnipegu. Tak tady červená Isaac Radcliffe pro Laštíka, SP Top Rookies Braden Schneider a hele, Bobby Brink, Travis Konecny, Future Icons 89/399. A gratulace Laštíkovi. Slyšel jsi, řekl jsem gratulace, tak doufám, že to pro tebe bude mít váhu. Tak. Jsem zvědav, jestli tyhle karty budou ve větším počtu, nebo bude jen jedna. Řadovečky, tady Oscar Olauson, Future Watch Red, Nikita Alexandrov, SP Top Rookies a Pageantry je Vasil pro Tampu. A zelená, první zelená karta. Larkin na červené, tady Elmer Söderblom na Pageantry a je to SP Top Rookies, takže jedna ku 60 balíčkům a Nathan Smith, další Arizona. No, tyjo, ďábli zatím vůbec nic, že? No jo, nějaký Hughes tam byl. Spectrum FX a ještě něco? Mats Zogard, Future Watch Limited Red, SP Top Rookies, Jonathan Kovačevič, Pageantry, Jonathan Huberdeau, takový Jonathan balíček tohle. No, Pavlíku, je třeba i ostatním potahat. Tady bude Future Watch Auto, teda nad bude auto. Mark Kastelik, Ottawa Senators, tady True Leaders Anže Kopitar. A Nashville, Juso Parsinen. A gratulka Matějovi. A je dobré jméno, 571/999. A teď, když ho vidím, tak si vybavuju, že i Matěj mi psal, že Nashville byl vlastně dost levný na to, že tam jde trefit tuto kartu. Máme Future pro další tým. Škoda fakt toho Whitemana. No. Tam mělo být jako klidně Montreal. S tím absolutně nemám problém, ale někdo jiný. No. Tady Connor a Leon Collaborations. Bude zase jako relativně dobrá karta tohle, to si myslím, no. A curated podpis. Takže mrknem první tady. Matt Boldy, Pageantry. Rookie. Je to Winnipeg Jets. Neil Pionk, 69/199. Kubíku,
Opět gratulace, karta pro tebe. Winnipeg a Montreal padají hezky. Počkej, abych to mohl zkusit dát zase tady, ať se nám takhle vejde pod tu kameru. Tady máme červenou Alex Nedelkovič pro Detroit, SP Tobrukis, Caden Gulli a Brent Burns, Pageantry pro Carolinu. Zatím teda jen dva podpisy. A Future Icons byla v tomto boxu. Je tam vlastně garance dvou podpisů a nějaké limitky, tady Elmer Söderblom, SP Tobrukis Blue, Trevor Zegras, Spectrum FX a Tim Stützle na Pageantry. Hurá! Tak buštíka nám schovali do posledního balíčku. Jo, Pavelsky, Jonathan Quick, Alexis Lafreniere, SP Tobrukis, Erik Schallgren a obráceně, tak jsem propálil trošku tým, ale není to Future Watch Auto, ale Josh Norris, 42/100, tak pecka. Otava Don Joe. Taková špinavá mi přijde ta karta. Tady nevím, jestli to je. A to je spíše. Jo, to je designovka. To není chyba kart na kartě. Ale super, mám radost. Podařil se patch. Ve 21-22 jsme patch vytáhli snad jeden jediný za úplně celou dobu. A ještě to nebylo, bůh ví co, určitě to nebyla Future Watch Auto patch. Byla to jakoby tahle, Limited Auto Material. Ale fajn, tak ani čtvrtý boxík nesklamal, zatím to teda letí krásně. 45-51. Jdeme na to. Číslo 5. Prázdný. A jedem. Červená. Pro Montreal, Arber Pekaj, True Leaders Jonathan Huberdo a Pageantry Cole Caulfield. Řadovečky, další červená, Jordan Kairu pro Blues. Jeden Korčak, SP Tobrukis a Pageantry Red je Basil pro Tampu. Přemýšlím, jestli se... Aha, jo. No, kvalita videa to může být vždycky tím automatickým nastavením. Jinak umě všechno lape. Ztracené snímky nula, takže všechno jede jak má. Redka,
Linus Sandin pro Filku, tady Kel Makar a Mekáč pro Evs, takže radost pro Mirase a Blůčko 255/399 Samuel Pulén, karta pro Pens, takže pro Kevina. Vidíš to, tebe tímto vítám. První break společný. A gratuluji. Tady Redka Piotr Kočetkov pro Carolinu SP Top Rookies, Elmer Stederblem a Ron Francis, legenda na Pageantry. Nemáš zaotvenou kameru? Proč bych neměl? No, ta ostří sama, to by mělo být v pohodě. Tady tenor Gerald Redka, Pageantry Kirill Kaprizov a na zelené SP Top Rookies Shane Wright. A gratulace Seattlu. No, jako všechny tyto top týmy, zatím nic. Buffalo, Minnesota, Seattle, i ten Edmonton vlastně je strašně drahý. Taky ještě bez trefy. Brayden Pachal, True Leaders, Artemi Panarin a tady asi Future Watch Retro a je to pro Tampu Cole Kepke 97/399. Zdeněček, gratulka. Měníme si tady jeden Montreal. Já nevím, jako tady u mě bych jako řekl, že vůbec nemůže být problém, no. A říkám, občas jako se děje to, že má někdo nastavenou automatickou kvalitu obrazu. A pokud to tak má, a hele, Future Watch Auto, Buffalo, a je to Jack Quinn. Tak tady jsme doufali samozřejmě v Paura, ale Jack Quinn taky dobrý, Berggren, Zach Hayes a Petr. Po dvou letech z Miny mu trefil Buffalo. A jedna Future Watch je zde. Abych to dořekl, když má někdo nastavenou automatickou kvalitu obrazu a jemu nějak, řekněme, blbne připojení, má ho slabší nebo cokoliv, tak se ta kvalita mění automaticky a může být i horší. No? Konečně Buffalo, přesně. A já si tady jenom mrknu. Já jsem si přepnul na 1080, tam je to OK. Jinak já mám třeba kvalitu standardně na 144p, aby mi to nežralo právě moc data. A mám ten stream jakoby v pozadí puštěný. Kdyby cokoliv, tak ať se na to můžu okamžitě podívat. Filip Grubauer na Redce, True Leaders, Nick Suzuki a Pageantry, Anders Lee. A snad první karta pro Islanders. Takže Honzíku, refa. Speedo Brookies, Blue, Erik Schallgren. Spectrum FX, Brady Kachak pro Ottawu a Shane Wright na Pageantry pro Seattle. Tady už dva podpisy byly.
Jsem zvědav, co nás čeká ještě v posledním balíčku. Hop. To proč? Jenom bejska obyčejná. Červený, Connor. SP Top Rookies a tu Raty. Tady Future Watch, Spectrum FX, Isaac Radcliffe. Dík pro Laštíka. Gratulace. A přemýšlím, co jsme tady... Jo, byla tam limitka. Byl ten z Pittsburghu, Pullen. 399. Tady ještě teda mrkneme na číslo 96, 80. Boxu nic. No, blížíme se k půlce, kdyby to chtělo nějakou fakt ideálně magnetovku. Landeskog, Redka, SP Top Rookies, Caden Gulli a Nick Suzuki Pageantry Red. Zelená. Kent Johnson, Future Watch Limited Red, SP Top Rookies, Nikita Ochotiuk, tady Braden Schneider, 66/199. A gratulace Rangers. Tady Valtteri Pustinen, Future Watch Red, SP Top Rookies, Jordan Harris a Trevor Zegras na Pageantry. Tady na červené Tage Thompson pro Buffalo. Braden Schneider, SP Top Rookies Blue a Pageantry Braden Schneider. To strašně často jsou dva hráči jednoho týmu, nebo dokonce jeden hráč jednoho týmu na těch posledních dvou insertech. Tak, řadovky, červená je Lukas Johansson pro Washington. True Leaders Jacob Truba a Pageantry Joe Pavelsky pro Dallas Stars. Luky, čau, ahoj. Tady. Collaborations Winnipeg Jets, Mark Scheifele, Josh Morrissey, David Pastrňák. Spectrum FX, takže do sbírky Lukimu a Tyler Toffoli. Pageantry pro Calgary. Kim Atkinson a tak dál. Na červené Trevor Zegras, SP Top Rookies, Braden Schneider a Future Watch Spectrum FX Nick Perbix. A gratulace Tampě. No, tak za mě v pohodě. Máme peč, Perfetti je pecka, Quinn, Jiříček, Kate, Parsinen. A pokliže nám padne ještě něco z těch top jmen, tak vlastně co víc chtít. Jo, takže tady, Future Watch, auto. Nathan Smith, True Leaders, Sidney Crosby. A tady pro Toronto, Nick Ambrosisi, 769/999.
A taky máme před sebou ještě 10 boxů, takže šance něco trefit určitě bude. Op, Subotam, druhá podepsaná, Future Watch, Caden Gulli. Gratulace Montrealu, Nikita Alexandrov na SP Top Rookies a Ben Mayers na Pageantry. Tenhle je vždycky překvapení, člověk to fakt nečeká. Gratulace Miškovi. Na poslední balíček boxu číslo 6. Alex de Brinket pro Ottawu, SP Top Rookies, Jacob Perrault a Pageantry Matthew Tkachuk. Box číslo 7. 37, 64. Prázdný. Červené, Vladislav Koliečonok, Arizona, Collaborations pro Vegas, Jake Eichel a Mark Stone, Pageantry, Jegor Karangovič. No. Ne, dálo se mi to. Červená pro Toronto, Michael Bunting, se 4 karty, ale update. SP Top Rookies, Juraj Slavkovský, tady Patrick Kane, Pageantry Red. Update bude podepsaný. Je tam podpis. 25, Buffalo, Artu, Ruotsalainen. Ale pozor, inscribe. 34-84, ale je tady datum. Takže vy další jméno, které nedodržovalo to, že podepíše s datem prvních 50 karet. A myslím, Štycle to dělal ve 2021, že to podepsal úplně random, takže šlo ty inscribe najít de facto s jakýmkoliv limitem. A tady to teda vypadá podobně, no. Limit 484, lomeno 999. Tak Petře, gratulka. Jako teoreticky bychom mohli. Otázka, jestli je šance to rozebrat, no. Sice to může, že jo, ale ty drahé týmy, to bude obrovský průser, no. Tak Nick de Simon, Stemi, True Leaders a Mitchell Cheffy, Future Watch Blue, 396, lomeno 399. No, teď mi to vrtá hlavou, jestli se to dá udělat, jestli je to reálné. Jako já můžu slíbit, že v nejhorším vezmu Blues. A to je asi malá pomoc. No. Tak Redka, Nikita, Ochotiuk, SP Top Rookies, Marco Rossi a Pageantry, Mark Messier. Bych chtěl ty Immortal Inc. vytáhnout. 4 karty v limitu 10, Messier na jedné z nich. To by byla taky radost.
No, Luky, uvidíme, já to neplnil. Jonathan Taves na Redce, Jonathan Kovačevič na SP Tobruky z Blue a pojí se hned tu máš Kenta Johnsona a Pedantry. Jo. Že by? Ne. Někdy pocitově přijde, že ten balíček je prostě těžší. A tenhle evidentně nebyl. Tak dívej. Future Watch. A tady už KE. Columbus je jasný, takže Kent Johnson. Parádička. Teda Bergeron True Leaders a Jack Eichel na Pageantry. Má limit 55/199. Tak to už máš jako dobrou trefu. Jo, takhle. Retro Future Watch 2 a Retro Future Watch 1. Takže dva druhy nám tu pěkně namíchali. Jo, nemáš zač. Super. Srovnám. Když bude dobře, tak získáme prostor ještě pro další kartu na vystavení. Červená pro Minnesota Marc-André Fleury, SP Tobrukys Owen Power. A David Pastrňák na Pageantry. True Leaders Blue, Sidney Crosby, Pageantry Aaron Ekblad a Kel Makar na Spectrum FX. Tak Miras, třetí makar, Bounty. Jediné, no, tak počítám, že bude ten Clark. Toho ti tam samozřejmě zabydlím. Červená Herman pro Tampu, SP Tobrukys, Matěj Blimel. A tady pro Arizonu, Future Watch Spectrum FX, Vladislav Koliačonok. A poslední balíček. Tady ještě Future Watch. Linus Hogberg na Redce, True Leaders, Alex Ovečkin, podepsaná Future Watch pro Colorado. Ben Meyers, 463/999. Gratulka Mirasovi. Ještě pět. Ten random tam visí. Já myslím, že jako kdyby se tam začaly rozebírat pozice, tak to můžeme začít řešit, no. Já tam zítra můžu, když tak zkusit nějaké zavináč všichni. Nějak na to upozornit. 3770, box číslo 8. 2, 4, 6, 8, ano. Ale já jsem to nezrušil, no. Myslím, že tam je 6 pozic zabraných. A klidně to může jet. Jo, to je zajímavý nápad. Jako můžem zkusit všechno, že? Boxu dá se říct, může být neomezeně. Ale ten double random, to je hodně zajímavá myšlenka, no. To se mi líbí a mohli bychom to zkusit, no.
tady Dylan Cousins na redce, Austin Matthews, True Leaders a Pageantry Red, Tristan Jarry. No uvidíme, když tak můžeme ten harmonogram nastavit tak, že tak třeba, hele, to je karta obráceně, že se třeba zkusí dobrat ten, co tam je rozjetý a potažmo zkusit jako lákačku, když by to nejelo, že se to teda rozdělí na double random, no. Billy Bruce, redka pro Chicago, Tobrukis, Nick Ambrosisi a zelená 199, Trayfix Volansky. Jo, Luky, klidně tam hoď koment a samozřejmě, když by se to rozdělovalo na ten double random, tak já bych klasicky všechny obepsal, jestli s tím souhlasí. A já problém nemám. Kuzmenko na červené, Boldy a Kapr na collaborations a Mike Modano pageantry. Austin Matthews na redce, Matt Boldy a Kirill Kaprizov collaborations green. To se přiznám, že jsem si ani v checklistu nevšiml, že jsou taky v paralelních verzích, takže poměr nevím. A tady ještě Matias Maseli pro Arizonu. No, hned na to mrknu potom. Zlodivý balíček. Tak a jedem. Redka pro LA Jordan Spence. SP Tobrukis, Kane Wright pro Seattle a Miro Hiskanen pageantry. Aha, no, a tak ty začátky, to je, víš, to je, když si tu kartu nikdy v životě neviděl, tak já to tak teda mám vždycky, pokud není trošku nakoukáno, tak než mi to dojde, jak vlastně celá ta série funguje, tak člověk úplně neví, no. Rossi, Barkov a tady Autographed Future Watch pro New York Rangers, Braden Schneider. A gratulace Jindrovi. Maličku začneme střídat všechny. Nahoře si to nechám na ty největší pecky, které doufám, že přijdou. Oni jsme, myslím, vytáhli Caulfielda v tom úplně prvním na té Black. Jordan Spence a další UD Authentics. Ještě Braden Tracy, tak podpis, Laci, můžeš chystat poměr. Washington, Evgeni Kuzněcov. Tak jsem si na něho krásně vzpomněl dva dny zpátky. Tak ho máme hned na podpisu a gratulace Tomovi. Tak jsme měli takové to trošku štěstí, no, že jsme trefili ten case, kde jsou dvě. Je tři balíčky. Tak musí, no já v to doufám samozřejmě. Zatím jako nemám vzorek, jestli musí nebo nemusí. Podle všeho jsou dva peče v jednom caseu, ale tenhle vzorek je založen na čtyřech casech, což není úplně moc. JVR na redce, Barkov, True Leaders a Juuse Saros, pageantry pro Nashville. 1:271, no, tak je pěknější poměr. No počkat, vlastně, ty jsi mi ten poměr předtím psal, ne ten average, ale
To byl přímo na, na toho Coila. Takže vlastně nevíme, kolik jich na Case může být. Nebo je tam napsáno, kolik jsou on average? Tady Kane a Taves na Blue Collaborations, John Tavares, Spectrum FX, Carter Hart, Pageantry. Červenou Miro Heiskanen pro Dallas, SP Tobrukis, Isaac Radcliffe a Future Watch Spectrum FX Jordan Harris. Tak a první polovina za námi, dáme si minutovou pauzu, já si jenom trošičku poklidím řadovky. Je toho tady samozřejmě mrak kolem mě a hned budeme pokračovat. Stranu i inzerty, že těch je taky strašný mrak. Už bude taková klasika posledních produktů, že při slídování caseu padne třeba 5-6 balení slíd. Jdeme na druhou polovinu. 2-6. 8-6. No a tady snad bude více nabito, než v té první polovině. Doufejme v to. Jo, myslím na to. Doufám, no. Potřebujeme fakt ještě hromadu toho, co je třeba vytáhnout, aby to nebyla úplně tragédie. Pro některé týmy. Tak uvidíme. Jo, tak to mi říkejte. Bude řadovka. Ovca. Robertson, Vaněček. Tady máme Redku. 4 lepší karty, ale jako nějaká Black. Connor McDavid. Pageantry Red. Nashville Collaborations, Roman Josi a Filip Forsberg. No a teď Detroit, Alex Nedelkovič. Tak to je krasavec, ale. To je nádherná karta. Laci, mrkneš, jestli k tomu něco píšou, nebo jsou zase neohlášeny, nic k tomu, ale to je super. I ta zase jako klasika, teď už to není vidět, tak jak u toho Perfettiho, ale malinká tečka, bílý růžek, ale to je super. Nádherná karta. Detroit. Nomád, takže do sbírky. Gratulace. To je krása. No, chtělo by to něco, fakt jako nějakou bombu na magnet. Jednoznačně. Jako já pořád věřím, že se nějaké té top Future Watch auto dočkáme. Tak jedem. Redka, Nils Amann, SP Tobrukis, Lukas Reichl a hele, tak máme druhou Future Icons, Jack Hughes a Dawson Mercer. Tak honis, konečně aspoň trošičku něco
A gratuluji. Tak. A jedem na červené. Braden Schneider pro Rangers. Nick Perbix, SP Tobrukis a Pedgentry, Wayne Gretzky. Tulka. Asi nepíše. Takže asi ani nekouká. A já si myslím, že tam nic moc nezjistí. No. Goldky tam je vždycky poměr, ale u těch Black tam se nedozvíme podle mě vůbec nic. Kevin Fiala. Redka pro LA. True Leaders, Mekáč na zelené, takže tato ta karta, co jsem o ní mluvil, 1:120 balíčkům. A Nick Ambrosisi. Ublek není, jo, takže klasika jako vždy. Je to nuda, pořád to sám dookola. A samozřejmě je to bomba, no. Mám to rád, tyhle karty. Evan Ginter, Redka, SP Tobrukis, Bobby Brink a Pedgentry, Alex de Brinket. Další Future Watch Retro. Bylo by to 99. To by bylo znamení, že máme dobré jméno. Tak Frederik, Karlström, Arber, Šikaj a my se vlastně tady můžeme podívat na ten limit. A tady je to dokonce 699. Tak chvilka, Noah Cates. Tak pro Laštíka. Gratulace. Ale jsou hezké tyhle retro. To celkově musím říct, že líbí se mi ty karty mnohem více než loňský ročník. Tak. Jednoho jsme odstranili, tak tady necháme toho druhého. Jo, druhý podpis, Future Icons, pohoda Jazz. Tady zase. Zase karta, která zavání něčím tmavým. Leon, True Leaders, Pedgentry, Caden, Gulli. Jo. Další Artur Káliev. Tak Laci, gratulace. A vypadá to, že teda místo Klárka by si měl rozjet sbírku Kálieva. Druhý podpis. To je škoda, že? Kdyby to tak šlo s tím Klárkem, že by si měl dva kousky. Spokojený by si byl. Že Bobby ho a paráda, no. No, Bobby by potěšil. No, mě jako tak nějak baví tenhle klučík. A já už vlastně v úplných začátcích 22-23 jsem ho tak nějak probíral s Alešem. Jindrákem. A on říkal, že jemu strašně moc věří, no, že si myslí, že z něho bude výborný hráč. A zatím jako proč ne, že jo? Nevypadá to vůbec špatně. Jo, Laci, nemáš zač, no, drž mi palce, ať se ještě teda polepším. Šestěrkin, Jiříček a Pedgentry, Temi. Jimmy Panarin, True Leaders Blue, Nikita Kučerov, Spectrum FX a Pedgentry, Lukas Reichl. Poslední balíček. Jordan Eberle na Redce,
True Leaders, Evgeni Malkin a Future Watch, Spectrum FX. Boom! Laci, obrovská gratulka, tímhle jsme to odšpuntovali. Teď už to určitě poletí. Jdeme na další box, 10. 96, 60. Ne, to je hrozné. Tu fandím všem, většině někomu něco slibuju a vlastně nikdy nemůžu vyhrát, protože nikdy to nejde splnit všechno. Mazec. Zelená. Artur Káliev, Redka. True Leaders Jack Hughes, Pageantry Red Juraj Slavkovský. Už jsem si taky říkal, že ten Gulí a podobně Harris tam přišel už jako tolikrát a Slavkovský téměř vůbec. A tady limitka Jacob Perold 28/199 pro DAX. A tady Gold. 99. Tady Owen Power na Redce, True Leaders, Mark Stone a může by Gold podpis? Ne, je to ta 99, ale jako hodně už jsem doufal, že se to stane. Každopádně Tomovi gratulace. 63/99. Tak jako to musí vypadat super, no. A zase taky to může být kus od kusu, jo, někdy prostě trefuješ super peče, někdy trefuješ, no řekněme něco, jak je ta Otava třeba, kterou jsme trefili dneska my. Bobby Brink, Jordan Eberle a Jaden Schwartz na Collaborations a Michael Bunting na Pageantry. No, že jako jsem si asi téměř jistý, že se může stát, že trefíš u Seattle takový peč. A na rovinu si řekněme, že můžou být lepší kousky. Samozřejmě peč je peč. Všechno je to za mě radost, když se to podaří. No ale mít krásný kus je prostě fajn. Cam Atkinson pro Filku a Turaty, SP Tobrukis Blue a Pageantry David Jiříček. Už taky myslím po druhé. Tady Juraj Slavkovský na Redce, SP Tobrukis, Braden Tracy a Pageantry Alexis Lafreniere. Už to asi budu, tak jak jsem to dělal u Series. No to ve výsledku časově asi i dost pomůže. Jsou to vteřinky k dobru. Jonathan Huberdo, True Leaders, tady podpis, Sign of the Times, Columbus, Elvis, Merzlikins, tak gratulka, na Pageantry ještě další, Juraj Slavkovský, se nám teda rozchodil teďkom, už druhý v krátkém sledu, nejdříve červený, teď i base. Tady jeden Elvis. Si ho tady. Tam mám pěkný podpis. Musím pochválit. Jedna ku 233. Tak, jo. Joe Pavelsky, Limited Red. Tady Nick Suzuki, True Leaders na Pageantry, Cam Atkinson. Tři řadovky. Blůčko, Makar, McKinnon, gratulace Miras, Patrick Laine, Spectrum FX, Pageantry, Connor, McDavid a třikrát
Žarovka. Ilja Sorokin na červené. Jonathan Taves, True Leaders. Future Watch, Spectrum FX, Dylan Holloway. Zbytek řady. Alex Vlesik, Matt Boldy a další retro, že by 699 opět. A je to pro Arizonu Jack McBain, zbytek řadovky. Tak, Lojere, gratulace. Brďo, Honis, nekoukáš nějak to se zpožděním? No, jdeme na další boxík, 2687. Uvidíme, jestli napíše za 10 minut. Ne, nekoukám. Tak kouká. Tak, v boxu nic. Neodpovídá, no, takže myslím, že opravdu to má opožděně. To bych řekl, že to je reakce na toho Jacka Hughese. A červené Jakub Lauko pro Boston, Brady Tkačak, True Leaders, Robert Thomas, Pageantry pro Blues a zbytek řadovky. Takže Kopitar, Speed of Rookies, Mark McLaughlin, Alexis Lafreniere, Pageantry, Red. Viktor Lodin pro Ottawu, Speed of Rookies, Dylan Holloway a... To si necháme takhle, řadovky bokem a Future Watch Goldka, takže asi 99 limit pro Ottawu, Jake Sanderson a je to tak 21/99. Tak dobré jméno, příjemný limit a první takováhle karta. Ottawa Don. Joe, gratulace. No, jen si dej. Tak. Jdeme dál. Jean. Lick Foudy pro Colorado, Connor McDavid, True Leaders, Pageantry, Adam Graves a třikrát base. Sidney Crosby na redce, The Collaborations pro Blues, Jordan Kyrou a Robert Thomas. Pro Blues ve verzi Blue. Piotr Kočetkov, Pageantry a třikrát base. Není loňská sezóna odehrál úplně všechno, jako relativně v pohodě, no, nebude to asi úplně sběratelský jackpot, ale jsou i horší, jak ty říkáš. Ryan O'Reilly, True Leaders, Pageantry, Elias Pettersson a Sign of the Times, Key André Miller. A gratulace Rangers. Rangers už druhý podpis. Minimálně teda, jelikož tady vidím toho Schneidera.
Gratulace Jindrovi. Jo, každý má rád podepsaný. Redka Teuvo Teravainen. Další karta pro Rangers. Collaborations Panarin a Fox a Jack Hughes na Pageantry. 1:49. Ty brďo. To je slabučký poměr. To musí být strašný rachot těch karet, co podepsal tím pádem. 1:49. To by musel být v caseu. Třikrát minimálně. Nevypadlo ti tam nějaké číselko? Jonathan Berggren, SP Top Rookies Blue, Tage Thompson, Spectrum FX a Brent Clark, Pageantry, takže druhý kousek. Ne, je to F. To mi přijde strašně malé číslo. Kyle Connor na redce. True Leaders Roman Josi a Lukas Reichl Spectrum FX. A taky designově úplně bomba karta tohle. Vypadá moc hezky. A tři řadovky. Poslední balíček. Další retro. Těch retro je opět dost. Ben Mears, redka pro Mirase, Brent Clark. A limit opět 699. A je to pro Calgary, Nick DeSimon. A gratulace Jirkovi. Pro Calgary je to první podpis. Ano, naprostý souhlas, Pavlíku. Tady ještě vměstnat. Máme který 12. box, 96-10. Jo, to Calgary je vždycky takové náročné, no, ale víc těch týmů. Tam je třeba Blues, které mimochodem taky podpis ještě nemá. A mají tady kartu, kterou bych strašně chtěl. Každý rok má Blues nějakou kartu. Loni to byl Grecky. Letos je tam Trios, 15-kový limit. Takže to asi nebude úplně jako jednoduché chytit, sehnat. Barzel na redce, True Leaders Artemi Panarin a David Jiříček Pageantry Red. To je pravda, jo. Filip Král, první jeho karta v dnešním breaku, Jonathan Berggren a Goldka, Future Watch Schalgren, jo, tak 99, gratulace Torontu, 77/99. Tak Toronto má Zdeněk, takže super trefa do sbírky. To je snad první brankář, to? Těch dvou týmů to máš. Nick Blankenburg pro Columbus, Jonathan Huberdeau, True Leaders a Pageantry Moritz Zajdr. Tak a tady sobotní směna. Konečně, přesně, ano. Vasil na červené, Nick Suzuki, True Leaders Blue a Jack Quinn, Pageantry. Tak řadovky. Samuel Pagemo na redce, Aturati a Owen Power na Pageantry.
Prostudoval podpis Alexandrov, jak se podepisuje. Zadíval se do podpisu a jsme opravdu rozdílní. Tak, další. Tak už třetí. Tak si to přehodím. Tak Dylan Kinter. A Pageantry Dylan Holloway. A koho budeme mít na podpisu? 8. Arizona. Nick Schmoltz. Tak gratulace. No, máš tady další podpis. Jo, tak jako tlustá karta tady může být. A nevím, jestli se zub vejde do 180. To jsou úvahy, panečku. Tak Clayton Keller, Lukáš Dostál. A byl zvolen nováčkem měsíce. Stone a zbytek řadovky. 1:271. No a to pořád motáme tady v těchhle poměrech. Žádné tisíce nám tady nevyskakují. Masely, Blůčko, Jamie Benn, Spectrum FX a Sydney Crosby. Zbytek base. No, tak možná je všechno. Carlson na redce, Nick Suzuki na True Leaders a Thomas Bordello. Future Watch Spectrum FX. Jdeme na poslední balíček. Já už vyhlížím ten patch. Nebude něco pro blues. A bude tu Future Watch. Tak Matěj Blimel, Kairu a Thomas. Base verzi. Tak. Chicago. Alex Vlesik 51/999. Jo, o jedno a mohli jsme mít inscribed. Tak Marťas, gratuluji. Chicago, jestli se nepletu, tak taky první podpis. Stack credits. No a já jsem mluvil s Pavlem dneska a on mi říkal, že snad, ježišmarja, kolik to říkal, 37 podpisů. Takže jako je tam šance, 37,55, že by se mohlo dostat na všechny, no, ale tomu asi nikdo z nás nevěří. Ale jako 4 boxy do konce a nemáme ani jednu top Future Watch. No už mě to začíná trošičku trápit. Norris na redce, Dylan Larkin, True Leaders, Caden Gulli, Pageantry, Red. Simon Holmström pro Islanders, Jack McBain, na zelené, Filip Růz, 52/199. Karta pro Chicago. Jake Sanderson, Redka, Collaborations Bo Horvat a Elias Peterson a tady Patrick Roa na Pageantry. Tak Mira se potěší. Se Saros na redce, SP Tobruký, Kent Johnson, Blůčko a Jordan Spence, Pageantry pro LA. Juso Parsinen, Future Watch Limited Red, Bordello na SP Tobruký, Austin Matthews na Pageantry a zadovky.
Jeden Gulí na červené, Stemi a Kučerov Collaborations řady. A už 699. Je to pro Toronto Nick Ambrosisi. Deněk, třetí podpis. Ale že by padnul ten Shalgren třeba, to ne. Ten se nám nedaří prozatím. A gratulace. Hop. By měl být asi nějaký modrý tým. A je to Vancouver, Andrej Kuzmenko. Tak Petr, gratuluji, ale Barkov True Leaders, Kopitar na, co to bylo, Pageantry. A Kuzmenko z těch lepších men, ale to jsme se bavili s Matějem, že už je mu 27, že to je poměrně dost a že asi už bych tam jako moc zázraků nečekal. Limit máme 67. Lomeno 999. Žádný beton, jo? No, to je přesně to, o čem mluvím. Tak, Brandon Saad na červené, Eichel a Stone na Collaborations a Kuzněcov na Pageantry. Jonathan Taves, True Leaders, Spectrum FX, Brad Marchand, Pageantry, Jonathan Berggren. Tom Wilson, Dylan Sandberg a Jordan Spence, Spectrum FX. No, tak tady jsme, no, ten Kuzmenko, no. Ale jinak to na mě působilo tak trošičku jako slaběji, tento box. A nevybavuju si úplně, co byl ten první podpis. Tady 96-59. No, se mi to vždycky už potom motá. Vlastně bych ani nedal dohromady, jestli byly podpisy 2 nebo 3, ale je každopádně moje nervozita stoupá. Ambrosisi Kuzmenko byli vlastně. Jo. No, Laci, už jako bych chtěl nějakou pecku. Ten začátek byl takový jako fajn, příjemný, na všechno bylo času dost, takže jsem s toho měl dobrý pocit, ale teďkom už to není, nejsem úplně happy, no. Tak, Semyon Der Argušincev. Krásné jméno. Všichni ho budou milovat určitě za tohle. Matty Beniers a Cole Caulfield. Panarin, Ovečkin a Lukas Reichl. Jo. Vím, vždycky to probíráme. A je to na pytel, no. Carson Meyer na redce, SP Tobrukis, Juso Parsinen. A tady teda pro Nashville. A Mitchell Cheffy. Ještě nepodepsaná 627/999. Gratulace Minnesotě, Mírovi, zbytek Base. Tam mělo být úplně, ale úplně jiné jméno. Mark McLaughlin na redce, Piotr Kočetkov, Ron Francis a zbytek řady.
No ten druhý patch taky vyhlížím. Zatím nic. Nick Suzuki, Redka, Eichel a Stone, Collaborations Green, Kirill Kaprizov na Pageantry, zbytek Base. Brandon Piro, Redka, Matěj Blimel, SP Tobrukis a Otava, Mark Kastelik. Otava Don Joe. Tak, nové topíky. Gratulace. Dáme si Otavu za Otavu. Collaborations Blue. Já to tam zase nevidím. Mám tam toto srdíčko. To jako fakt, který rozum tohle vymyslel, že nejaktuálnější komentář nepůjde na konci vidět, protože tam je srdíčko. To musel být velký frajer. Boom! To jsem nečekal. Kirill Barčenko. 816/999, takže další Future Watch pro Columbus. Tady ještě Stemy. Azek Hayes. Srdíčko preč. Jo, výborně. 1:24 a Green 1:120. Jo, takže to je úplně stejně jako u True Leaders. A gratulace. Tak, koho si vyměníme. Se snažím to držet tak nějak pestré. Mám to tady od pár synena. Roman Josi na červené, Juraj Slavkovský, SP Tobrukis, Anders Lee na Gentry. Columbus dobrý, no. Jo, tak ten autopatch, to už bych jako asi rád dopřál někomu, kdo třeba ještě nemá podpis, no. Máš přece jenom už 3. Switch na Blue, Cofield, Spectrum FX a Shane Wright, Pageantry. No a pořád máme, Anaheim neměl podpis, Boston má, Buffalo, tam by to chtělo ještě něco k tomu Quinnovi. Chicago má, Colorado je bez podpisu, Dallas taky myslím. Tam ještě máme Detroit, Edmonton potřebujeme, Florida. LA má dvakrát Kálieva, Minnesota, to je prostě průser. No a tak bychom mohli pokračovat ještě dál a dál. Drysdale, Redka, Collaborations, Kačak, Titzle a Regenda, Spectrum FX. No a my máme 2 boxy do konce. 3767. Posledních 20 balíčků, no. To musí být tady Boldy a McDavid a v dalším boxu Slavkovský a Beniers třeba. Tak. Jake Hughes, Redka, Anže Kopitar, True Leaders, Michael Bunting, Pageantry, Red. McKinnon na té řadovce mi přijde, že v každém druhém balíčku. No, přesně Allaire. Dylan Sandberg na červené, Braden Schneider, SP Tobrukis a Oscar Olauson 147/399.
No a Cates na Redce, Caden Gulli a Grant Fuhr ve Gentry. Alexander Barkov, červený SP Top Rookies, Marco Rossi ve verzi Green a Mark Kastelik ve Gentry pro Otavu. Ve Gentry podepsanou jsem taky čekal, že nám padne. A myslím, ten poměr je, že vychází jedna na Case. A taky ještě nebyla. Cole Reinhardt, Redka, Jacob Truba a Leon Draisaitl. Tady Jaden Korczak, Red, Future Watch, Sidney Crosby, takže řady stranou. Opět Columbus, Jake Christiansen, 159/999. Čtvrtý podpis. Aha, tak legendy prostě, to je pecka. Pavlíku, gratulka. Myslí trošku na ty ostatní. No, a je tady Lusťoch. Tak, Nikita Alexandrov, SP Top Rookies, Tomas Bordello, Pedgentry, Genop a Hughes na řadovkách, tyjo, a tady. Ona je nechutně drbnutá, ta karta. Future Watch, Autopatch, Washington Capitals, Lukas Johansen. Tady teda nevidět. Zase prostě taková ta stejná chyba, co vždycky. Já tomu nerozumím, proč se to děje pořád. 52/100. No a tady jsem čekal, že bychom už teda mohli zabrat nějaké pořádné jméno. Jako peč fajnovka, no. Tak už si dáme teda nepodepsanou kartu bokem. Poslední, která přežívala. A Tomáš, gratulace. Ovce to teda není. A Kirby Deck. Kyle Okposou a na Pedgentry Tage Thompson. Matt Boldy. Dobrý z Blue. Linus Ulmark na Spectrum FX a Roman Josi na Pedgentry. Leon Draisaitl, Redka SP Top Rookies, Jonathan Kovačevič a Nikita Ochotiuk, Future Watch, Spectrum FX. No, tady už končí všechna sranda. Poslední 16. box a my už teď víme, že to nemůže dopadnout úplně dobře. 63-78. Jako plnění super, všechno maximální spokojenost, jenom nám chybí case hit, no. To bude perfekty, to bych asi jako úplně nechtěl. Tak.
tak pojďme tomu naproti. Pojďme aspoň jedno top jméno. Ekblad, Blimel, Temi, Červený a zbytek řadovky. No, Quinn dobrý. Měl to být Power. To by bylo mnohem, mnohem lepší. Tady Roný Attard pro Pilku, Kačak Šticle, Trifix Volansky. 200/399 a třikrát base. Michael Azimont, Winnipeg Jets, Juraj Slavkovský a Bobby Orr. Gentry. Dává, no, já to doufám, tyjo. To jsem to pěkně teda nachystal, jestli tady bude nějaká fakt bomba, raketa. Stemkos Red, Pagemo pro LA, verzi Blue a Pageantry Jordan Harris. Redka Jeff Mellott, Winnipeg Jets. Temi, True Leaders pro Tampu a Perfety a Pageantry pro Winnipeg. O! Boost číslo 3. Tak, naděje ožívají. To bude asi Future Watch ještě. Beniers, Zogard, řadovky Ehlers a Laine. Co ta hrana? Tady je hrana dobrá. Future Watch, Autopatch, číslo 2. A je, dobré. Míro. Došly slova. 36/100. Mety, Beniers. Boom! Tak jako ve mně se to teď úplně všechno ze mě spadlo. Úžasný pocit najednou. Bomba. Takže fakt, že jo, poslední box. A všechno je jinak. Bomba, tyjo, super, super, mám fakt radost. Ty kráso, no. Ještě kor u tebe, kdy máš vlastně dva ze čtyř nejdrahších týmů a nebyla ani karta, tak jako tohle je velká úleva. Sneslo by to tak jako třeba 160 magnet, ale bohužel takový neexistuje. Snad to bude OK, no. Možná nakonec bych třeba na poslání to raději hodil do top loaderu a magnet poslal bokem. No, Míro, ani mi nemluv, jako země to teďkom tak spadlo. Ty kráso, to je prostě bomba tohle. Mega bomba. Super. A třetí patch, tyjo, z jednoho caseu, to je taky strašně fajn. Tak super. Teď v tuto chvíli asi celkem jedno, jak to tady dáme. Tak jo, bomba, jo, nemáš zač, jo, já jsem úplně šťastný, že to tak dopadlo. No a můžem si teďkom už s trošku větším klidem, nebo aspoň já a Míra určitě, s větším klidem
užít poslední 4 balíčky. A třeba nás ještě něco počká. Tak Matthew Tkachuk na červené. Jordan Harris, SP Tobroukis a Jonathan Quick na Pageantry. Měl jsem ještě jeden světlo, nic tady, první karta a taková rána, no, jako tak trefili jsme to nejlepší, co jde, že? To je super, jako fakt super. Tak. Tady Gudro, Leine, Blue verze, Collaborations, Leon Dreisaitl, Spectrum FX a Alexander Barkov. Pageantry. No, jako neskutečný pocit teď tom. Strašně super. A zase ten patch by tam jako to sneslo, i když to okýnko je malinké, no tam asi nejde být úplně náročný, ale sneslo by to jako trefit ještě kousek toho oka, to je červené, tak by to bylo úplně, úplně wow. Gibson, Red, Parsinen a Nikita Alexandrov. No a poslední balíček. Jako Montreal, no. Tuto chvíli největší hrůza. A když to teda budu brát ještě s ohledem na to, že vlastně Minnesota máš ty, jinak Minnesota taky absolutně vyhořela. Kirill Marchenko, Red, Ovečkin, True Leaders a poslední podpis 699 Future Watch Retro a je to Juuso Parsinen. Tak ještě jedna příjemná trefa pro Nashville, pro Matěje. Přál si jednoho, má dva. Takže tam to bude asi dobrý. No a jak jsem byl na začátku spokojen a postupně mě to přecházelo a byl jsem nervóznější a nervóznější, tak ten závěr teda velice famózní. A pocity z caseů jsou za mě dobré. Napadaly nám krásné karty, to plnění je příjemné, do toho jsme měli 3 peče. A nehledě na ten konec, jako tohle to je extra masakr. Ušetřené 16 dalších boxů, tak tu mě se tu zoberiem. Jo, jako můžem to zkusit, já nemám vůbec nic proti, takže uvidíme, no. Jako můžem se tomuto produktu důkladněji pověnovat, můžeme zkusit ten inner, můžeme zkusit ten double random, klidně vypíšu ještě celý case tohodle. Zkoušet můžem. Plnění fakt zajímavé. A když si vezmu tady, bych měl mít všechny podpisy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, opravdu 37 podpisů, no, to je přesně to číslo, které jsem říkal. Jako za mě fajn, no. Klasika, někdo prostě vyhořel, někdo dopad dobře, někdo dopad ve výsledku extrémně super. A tohle se prostě dá koukat dlouho a pořád. Ne, prostě raketa, no. Perfekty. Taky jako nádherná karta. Vypadá moc hezky. To samé Nedelkovič a spoustu dalšího. No, ve výsledku mám super pocit z toho caseu a jo, pojďme zkusit klidně ještě něco. Přátelé, díky moc za rozebrání. Dneska to nějak zmizelo všechno krásně. Možná, že nebylo zapotřebí ani to mini první, ale aspoň jsme teda vytáhli Quina Lukimu do sbírky. Co to kecám? Petrovi do sbírky. Takže tak. Tak uvidíme. Zkusíme ten random, jestli se to pohýbe a třeba se zítra uvidíme. Tak ještě jednou díky moc. Mějte se fajn a top for collectors. Čau, ahoj. A Pavlíku, nemáš zač.